Ahoj, vítám vás u dalšího videa, které se týká světových náboženství a dneska můžeme oslavovat, protože dneska se konečně po spoustu letech povedlo převíst Guru Járu do Česka a začne soud. Ve zkratce vám řeknu, kdo to byl Guru Jára, předpokládám, že ho asi znáte, ale pokud ne. Byl to muž, který v okolo roku 2000 něco prostě zakládal různý spolky ezoterický, měl klub Poetria, s tím vlastně vydával nějaký časopisy, měl různé jako studia ženské duše a v nich minimálně mezi lety 2004 a 2006 zneužil několik žen, teda podle těch svědectví. Jo, a teď začne soud. Podle státní zástupkyně zneužil pravděpodobně, nebo takhle, odháčkoval stovky žen. A teď co je toto odháčkování? No, Guru Jára si vzal svoji nauku, nebo nechal se inspirovat od jednoho rumunského týpka, který dělal vlastně to stejný a taky byl odsouzený, Bivrua se myslím jmenuje, nebo takhle Bivolár. A ještě jsme si mluvili o Chong Myong Sokovi, který něco podobného dělá v Koreji. A on prostě přesvědčoval ženy, že když má s nima muž soulož, tak v nich zůstává za 7 let stále ještě jeho nějaký negativní otisk, jeho karma negativní, prostě takovýhle věci. A proto ta žena cítí i po rozchodu stále jako smutek a deprese a tak dále. Takže se orientoval na ženy, které jsou po rozchodu nějak jako emočně třeba slabší. Měl partnerku, která mu pomáhala v tomhletom celým vlastně zmanipulovávat ty ženy. A on jim vysvětlil, že teda on je může odháčkovat. A teď je otázka, jestli a jak moc jim řekl teda, jak přesně odháčkuje, ale jestli, že je někdo zaháčkoval penisem, tak asi nevím, no. Je to zvláštní, jo. Ale každopádně jim to jako navenek neřekl. No a pak je vzali na to cvičení a tam jich dali třeba 12 nebo 10 prostě do místnosti ve tmě, měli dělat holotropní dýchání, dostávali do excitovaného stavu, byli spánkově deprivovaní a tak dál. No a pak je jako přesvědčoval, ať se navzájem jako třou o sebe, ať se navzájem dělají dobře, no a pak je prostě jako začal do nich pronikat. A ty ženy vyprávěly, že si vůbec nebyly jistý, jako že to bylo jako v nějaký halucinaci, jak byly prostě v tom excitovaném stavu. A to byl, tady jde teď o to, jo. Ty ženský jakoby mohly vědět, nebo tušit, kdyby bejvali, byli na to vycvičení, jak kdyby chápali, co jsou to sekty, tak by si toho všimli, co se může stát. Ale a možná někdo si můžete říkat, no tak ten Guru Jára, blablabla, vlastně oni s tím souhlasili, že jdou na to odháčkování. Ano, některé ženy asi možná souhlasili s tím vniknutím, ale tady šlo o to, že on záměrně, a to je ten jasný důkaz, on záměrně používal s tou svojí partnerkou různých technik na ty lidi, aby je dostal do jiného myšlenkového stavu, ve kterém tohle to si nechají udělat. Což je vždycky, jo, to je prostě stejný, jako když někoho zdrogujete a pak jako s ním chcete mít sex, prostě nebo něco podobného. To je, snažíte se toho člověka nějakým způsobem jako dostat do jiného myšlenkového stavu, ve kterém přijme ty vaše požadavky. No, Guru Jára potom utekl, ve 2014 začal soud, byl odsuzovaný, ale on utekl, od roku 2015 se schoval na Filipínách, tvrdil, že to je náboženská svoboda, blablabla, že je jako mučeník víry. A já jsem dokonce nedávno narazil na jednu ženskou, která verbovala nový holky, aby za ním jezdili se odháčkovat, aby měli prachy. A chtěl jsem udělat pátrání potom, no ale mám radost vlastně, že to nemusím dělat, protože jsem rád, že teda česká policie zasáhla. A opět vidíte, další sektář, který doteďka byl nepotrestaný a konečně se něco objevuje. A statečný ženy, který prostě ho dokážou expouzovat. A to mi přijde strašně důležitý příběh. Hlavně příběh těch žen, jo. Protože ženy, silné ženy, oběti, jsou původně oběti a pak bojovnice, jsou přesně ty, které dokážou většinou porazit nějaké hlavní sektáře. Vzpomeňte si na Scientologii a Lea Remini, prostě nejhustší ze všech odpadlíků. Vzpomeňte si na tu ženskou, co prostě expozovala Warrena Jeffse a celý ten FLDS kult v Americe. No prostě těchto těch statečných žen je spoustu. V tom korejském dokumentu taky je to vlastně ženská, která bojuje proti tomu Chong Myong Sokovi. Takže na tohle nikdy nezapomeňte. Já bych rád možná v Česku udělal nějakou výstavu, která by se toho týkala. Napište mi, kdybyste měli zájem to nějakým způsobem podpořit, ať už jako zdrojema, nebo prostorem, nebo médiama, nebo prostě, nevím, jakkoliv, energií vlastním časem. Myslím, že by za to fakt stálo. Ukázat seznam sektářů, kteří jsou na útěku, anebo někdy prostě nedostižený a jsou stále ještě naživu a skrývají se někde, a statečných žen, který prostě dokázali někoho takhle někam jako zavřít prostě a porazit ho. No tak jo, tak to bylo takové krátké aktuální video, doufám, že se máte pěkně, určitě se podívejte do popisku a těšte se na další videa.